Globální akciové trhy čeká poměrně hektický týden. Své výsledky by v rámci indexu S&P mělo v tomto týdnu zveřejňovat víc než čtvrtina společností a pozadu nezůstaneme ani s makroekonomickými impulzy. Co se týče výsledků, výsledková sezóna v USA prozatím probíhá nadmíru dobře. Analytici i dále na základě zveřejňovaných výsledků dohání v podstatě reálné výsledky těch společností. V tuto chvíli to vypadá, že zisky společností v indexu S&P ve druhém kvartálu zaznamenají meziroční nárůst ziskovosti o 72%. A byť samozřejmě hovoříme o tom, že akciové trhy se nacházejí na dlouhodobých maximech a ten druhý kvartál pravděpodobně bude špičkou toho nárůstu ekonomické aktivity, to znamená třetí a čtvrtý kvartál asi nebudou mít tak silnou dynamiku jako druhý kvartál, kde jsme i měli poměrně nízkou meziroční srovnávací základnu z toho loňského druhého kvartálu, který nejvíc byl zasažen covidem, tak ale i ten třetí a čtvrtý kvartál očekává se, že ty zisky porostou téměř 20%, budou mít dynamiku růstu do kolem 20%, takže stále nadprůměrný růstový trend. Z těch jednotlivých společností v tomto týdnu dnes po závěru obchodování bude zveřejňovat výsledky výrobce elektromobilů Tesla. Myslím si, že bude se na to velmi silný impuls Tesla, akcie Tesly poté, co loni narostly o více než 700%, letos poměrně dost významně zaostávají, jsou zhruba o 9% níže, než byly na začátku roku. Takže investoři velice bedlivě budou sledovat veškeré možné impulsy. Je opravdu společnost bude mít velmi těžký úkol přinést něco převratného, závratného, aby tento negativní trend obrátila. Určitě důležité bude u Tesly pozornost obracet na jakékoliv zprávy o vývoji prodejů v Číně. Samozřejmě velmi kontroverzní byly i zprávy o tom, že teda Tesla investovala 1,5 miliardy dolarů do Bitcoinu, které drží ve své bilanci. Od doby oznámení těchto zpráv cena Bitcoinu propadla o zhruba třetinu, takže tam samozřejmě bude trh očekávat nějakou kvalitu, nějaké potvrzení nějakých detailů. A v neposlední řadě samozřejmě čekáme, že Tesla oznámí další ziskový kvartál a bude do značné míry zase záležet, v jaké proporci zisk z prodeje automobilů versus zisk z prodeje emisních povolenek jiným producentům, v jaké proporci tady ty dvě položky budou a budou ovlivňovat ten zisk. Jinak samozřejmě své výsledky v tomto týdnu oznámí velké těžké váhy typu Apple, Microsoft, ve středu bude své výsledky zveřejňovat Facebook a tam už jakousi indikaci máme z minulého týdne u zveřejnění výsledků Snapchat a Twitter, které významně překonaly de facto jakékoliv odhady akcie. Snapchat v pátek narostly 23% a je to víceméně indikace, protože že i právě u ostatních společností v segmentu online reklamy Google, Facebook budeme svědky velmi silných výsledků meziročně, dvojnásobení zisku třeba u Apple, tržby Google o nějakých více jak 50% meziročně nahoru. Tam byly velké obavy právě z nového operačního systému Apple, který inzerentům trošku jako znevýhodňoval, znemožňoval trackování uživatelů tak, aby jim byla představována relevantní reklama. Nicméně z těch právě výsledků Snapchatu a Twitteru vypadá, že by tady ta obava neměla být nějakým způsobem závažná, takže čekám, že tyhle společnosti budou i nadále velkým tahounem toho případného budoucího růstu trhu. Přece jenom co se týče market capu, společnosti v té skupině FANG tvoří více jak 20% market capu a i očekávané ziskovosti indexu S&P, takže bude se jednat o velice relevantní údaje, který tento týden uslyšíme.